Ne, Dominiku, to už ne. Jo? Zezadu ne. Stojíš? Zabíjejte! Naši, uvolni se! Uvolni se! Dobře! Čašiš! Evo, Dominiku, tak si mi to zdrome, to se mi líbí. A kluci, kluci, každý máme hráče. Seš na scénu, Filipe, nejde. Sedni spojit. Teď je tam dobrá ta sestava, dívej. Hráče, ty máte. Takový, že? Akorát. Matěj, kuje, on tam je už. Dome, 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 Evo! Dominiku! Dominiku, to jsem. Yes, to je sílu vyloženě. David brání, dívej. Jo, pěkný, Davide! Pojďme, pozor!